Dovolte mi, abych vás alespoň prostřednictvím tohoto videa pozdravila při příležitosti toho krásného dnešního dne. A proč to říkám krásného? Protože 1. máj v sobě historicky skrývá dvě hodnoty, které nezestárly a vzhledem k událostem poslední doby jsou aktuálnější než kdy dřív. Začnu u práce. Vždyť také takto je dnešní den pojmenovaný v kalendáři. A mnozí občané by si mohli říct, že se jedná o jakýsi přežitek, relikt minulosti. Vždyť přece nezaměstnanost je nízká a práce je dost. Ono ale přece nejde o to práci mít, ale dostávat za ni řádně zaplaceno. A v tomto ohledu mají politici naší země obrovský dluh. To, že jsme ani po 34 letech nedohnali v otázce příjmu Německo nebo Rakousko, to je obecně známá věc, s níž se už vláda ani nesnaží cokoliv dělat. Ona se však nesnaží dělat ani nic s tím, aby už tak nízké mzdy dále neklesaly. V loňském roce jsme na tom s reálným poklesem o 11%, byli dokonce nejhorší z téměř 40 zemí OECD. A letos to zatím nevypadá o moc lépe. V rámci zvažovaných daňových úprav to totiž bude právě pracující, kdo má zaplatit obrovskou státní sekeru. Takže ze své inflací zdecimované mzdy odvede další procenta na zdravotní pojištění nebo bude marodit 1. 3 dny zdarma. Bude muset oželet i těch pár daňových zvýhodnění, které měl, aby elektrotechnik Stanjura nemusel sáhnout na příjmy úzké skupiny nejbohatších. A na konci tohoto hrozivého seznamu dostane pracující za odměnu zvýšení věku odchodu do důchodu. Přitom v jiných kapitolách o peníze evidentně není nouze. Hlasy zástupců všech parlamentních stran totiž schválili navýšení rozpočtu obrany o téměř 22 miliard korun ročně. K tomu připočtěte americké stíhačky za víc než 100 miliard a zjistíte, že peněz je vlastně dost. Jen prioritou politiků nejsou lidé, ale válka a zbraně. Je potom v tomto ohledu úsměvné, když prorežijní, provládní ekonomové ve snaze, aby nemuseli sáhnout na majetky miliardářů a korporací, přispěchali s návrhem na zrušení jednoho státního svátku. Že by to státní kase ušetřilo pár miliard. No a vy asi tušíte správně, že první na ráně je v tomto ohledu právě svátek práce. Když Karel Hynek Mácha napsal své nejvýznamnější dílo Máj, byl svými současníky z mnoha stran kritizován. Dnes jsou jejich jména dávno zapomenuta, zatímco Máchův Máj patří k pokladům naší literatury. A proč o tom hovořím? To, že jsme dnes označováni za chcimíry, dezoláty, všemi těmi přívlastky, které znáte stejně dobře jako já, ještě neznamená, že těm, co nás takto označují, dá historie za pravdu. Jsem dokonce přesvědčena o tom, že to bude obrácení. Hodnoty lidských práv, mezistátního porozumění, vzájemného respektu k jiným názorům, tedy hodnoty, které bezprostředně souvisí s láskou, se totiž nebudují v atmosféře strachu, zbrojení, vyhrožování a snah o cenzurování nepohodlných názorů. KSČM si hodnoty spojené s 1. májem, o níž jsem hovořila, uvědomuje. Proto si je také připomínáme na desítkách míst v rámci celé naší země. Všem těm, kteří si odkaz svátku práce přišli připomenout spolu s námi, moc děkuji. A vy, kdo jste nemohli dneska být s námi, nezapomeňte políbit své ženy pod rozkvetlou třešní a večer se třeba u skleničky vína zamyslet, zda je svět spravedlivější a zda je skutečně poctivá práce tím, co dnešní režim skutečně oceňuje tak, aby se z ní dalo žít a nejen přežívat.